Tak to byl pěkný pád, no. Je, hodina už. Tebe to shodilo kam? No, má mi to dalo disconnect, víš co, do menu. Proto by bylo lepší, kdybych byl lídr já a aspoň tam zůstal. Ale už to prostě. Možná bych dal i easy obtížnost, protože nemáme ani vystřílený pořádný zbraně. Když tak na to koukám, tak já vůbec nemůžu modovat zbraně, protože nemám nic odemčeného. Sorry, Co počkej. dělat? Jsem musel zeslabit hru. Zkusíme jinou mapu. Co? Třeba. Teď vůbec neslyším. Potichu hrozně. Já to mám furt stejně, to máš tam ty nějakou sračku. Maria. Zeslabil jsi spíš celkový zvuk. Co teď? Haló, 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 haló. Už nemá něco pust, konečně. Nebo to vem od začátku, ty zelený mapy na začátku. Ten Aras vypadá taky pěkný. Hned vedle toho quick meče. Taký barevnější. Tam psali. What's a go? Tohle bude na ticháčka, kámo. To neče teď. Stíhám cigáro? No tak tam stejně budeme volit zbraně. Ty jdeš ven na cigáro? Tady jsem si šel pro cíle. Jo. Dobrá, nevím, co tady bude dobrý za zbraní, no. Ale možná pistol s tlumičem se tu bude hodit zrovna. Je to bude asi hodně otevřený na plížení. Sorry. Jo, tak tady to bude na plížení paráda, kámo, nějaký vesničky francouzský. Beru tlumič, pistol. Ti trhá video? Co? Trhá se ti video? Ty vole, tam jaký jak nasráno. Ty piču, viděl jsi tu mapu. You have a job to do and your king and country thank you for your service and for your bravery. Godspeed, soldiers, and good luck.
Jsi tam? Co? Jsi tam? Jsem, no. Já jsem ready, co ty? Já ne. Já nevím, jak se to... Ježišmarja. No počkej, nejsem. Kurva, kde měním to v oblečení, vole? Ten maskáč. Rozkliknu to. No na tomhle čurákovi ho nezměníš, to musíš mít toho nastaveného, toho základního. Na těch speciálních to nemůžeš mít, musíš mít nastavenýho obyčejného vojáka. Tenhle ten to měl. Když se to nemění, ty změny. Takže máš nastavenýho raritní skin. Tenhle ten to je. A jak to změním? Maria. Teď tam máš nastavenýho klasický. Klasický, tady jsou jména prostě těch čuráků. No ale ty musíš čumět, jak vypadá, že jo? Tam musíš najít toho debila s tou přilbou. Jsou nějaký ženský, vole, chlapy, všechno. Ty říkám, na hlavě má přilbu jako jediný. Jo. Ale mě se nemění ani ty debilové, já tam mám nějaký buglí. Já mačkám, mění se mi jenom jména, ale ne vzhled. Tak ho naklikni dvakrát. Tam mám danou ženskou, je tam furt chlap. No tak vylez z té kustomizace a vlez tam zpátky. Jo. No, teď se to změnilo. Si tam dej týpka. No, už se to mění. Vlevně jsou to nějaký ty základní tam nahoře, vole. Nebo si jít dolů, to tam jsou... Už to ty, mám ty zase, bez... už to mám zase buglí, já to jebu. Tak si tam dej... Tak si tam dej tadyhle Alexe z toho spodního. Nedávej si ty s těma příjmeníma, ale jenom ty s těma jménama. To jsou ty obič. Tam si můžeš nastavovat maskáč. Ty tam mám Franka a mám vidět ženskou. Ani nemám vidět změny, mi neprobíhají změny. To jebu. Tak si tam nastav nějakýho týpka, ty tam máš nějakýho černocha. No, to je jedno, já to seru. Vem si hlavně pistol s tlumičem a takovou... To jsem si nevzal. Ale chceš vůse. Mám snipe. A ještě bez tlumiče. To bring down the colonels. They're close by. Pak nám to říkaj. Bylo na nejlepších cípnout, aby si vzal tu pistol s tlumečem, to jsi jinak úplně k hovnu. Hovnu, já můžu být. Já si můžu přivolat vozidlo, munici, všechno, medika. Happy to. Co? Já jsem si vzal jakou bednu s municí. No ale... Nekonečnou. Ale na kvěču. Tady jsem... když vylezeš na ten kamen, tak tamhle vidím debila ve výklenku ve střeše. Ve střešních dveřích. Ty se vyplíš na kamen. Lehni si, vole, kdy tě vidí. Tady pojď za mnou na ten šuter nahoru, ne? Jelíčka, jasný. Ještě je tam jedno. Kurva.
do krku. Granáty G-čkem, viď? 15 střílí. Vůbec nevidím. Co je obejdu zprava. Nech jak nasráno, vole, zprava, bacha. Bacha, bombardování. Jo, jo, tady se ten terén už ničí, čo? Už je tady díra, už tady není pole. Já, tam je nějaký tank, kámo. Čip, vyzerám. Teď ještě budu docházet náboje. Au. Vole, zase na mě, jo. Kurva. Takýho čuráka jsem hitnul, ale nedodělal. Já nevidím přes tu kurvenou trávu. Mě. Takže tam úplně v libovém postavení, tam si jeden kreter lehnul na kopeče. No tohle se nedá přeskočit. Je ten debil. Uvnitř! No, v tom okně je sniper, bacha. Ježím, jo. Počká, já si vemu jako druhou primární zbraň snipu a bude to. Vemu si nějakou sniperku. Počkej, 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 nějaký debil bude, ne? Jo, tam nahoře si vlastně vyndal snipera, víš, v tom baráku. Mm-hmm. Jo, to je největší zbraň. Díky, že není pod okna. Jo. To je jenom klasická puška. Piči. O, to je lepší než nic.
nějaký autíčko, víc? Ale na něj ser teď. Mě debil, bacha. Kolo nějaký skurvený kaťuše. To vyndalo je. To šlo po mně, vyndalo to je. To šlo i po mně totiž, vole. Hej, pod most, pojď. Bacha. To spoval pod most, paráda. Jsem taky podle mě zbeřil. Vole, bacha! Plamenometčík. Píčo, tohle jste úplně na hovno zbraní. Mě dají vyndat to auto nahoru, vole, nebo nevím. Pacha, teď nevylejzí. Mě to sundalo přes to, vole. Já taky. Stojí tam, jinak tam umřeš. Máš bazooku? Něco takového. Tam je totiž... Tam je hakl, vole. Jo, jo, už jdu, počkej. Možná chci jít jde. Chcípám, mám jeden život. Vydrž ještě. Vydrž chvíli. Jsem mrtvej. Že to je na čas, jo, ty jsi mrtvej. Já jsem měl jeden život, normálně ty výbuchy mě zabily i přes barák. No jasně, protože musíš běhat, víš co, tomu se neschováš. Já měl život, vole. Jak jsem tě chtěl oživit, tak jsem tam chcíp, vole. Musíš zdrhnout, víš co. No, měl jsi zdrhnout pryč. A to by jsem tě nechal chcípnout. No ale zašít se do toho baráku báky kravina, víš co. Já bych spíš běhal vzadu po tom poli, víš co, než by se mi doplnili životy. Po jakým poli, vole, já měl jeden život, já tam ani nestih, já jsem nestih nic. Stačilo utíct z toho baráku, projít skrz. To už nešlo stihnout, já měl jeden život a ten barák bombardoval. No, ale to je jedno, už co. This operation will be taking place in Iraq. Vyměním si zbraň, tohle je úplně sráč, ty vole. To prdel, vole. Už mi to zase nejde, nevadí. Už jich zase nejde. A ty zbraně neznám, bych se potřeboval vyzkoušet.
Jsi ready? Počkej, to vybírám zbraň. Kurva. Mrděčku. Dělej, vole. Těžký, jo. Těžký byl dobrý. No, vím, že můžeš mi ty plamena mít. Tak hovnu. Hovnu. Ježíš, tak nic. We need to move on the German forces before there's nothing left of Arras. I have faith you'll make short work of them. Chci traktůrek. Out there somewhere are those colonels. They need finding and killing. Assassination target. Stačí zabít tři kretény, jo. Tři cíle. Jde vidí, kde byl. Kurák, no. No, no, lákal přímo pod zrčku, ty vole, zmrdě. Hovado, ty vole. Myslím, že to je úplně obklíčený, vole. Skurvený snajper. Co to je za zmrda? Nevím. Nemůžu ho najít. To je barka, on mě takhle lobil. Tak ten vydrží jako vado. To má. To je tam jeden debil. Svině. Mám ho. Jdem toho levýho. Co levýho? I když ne. Jdem toho pravýho. Toho pravýho. Já jsem si zlou tentokrát bazooku, víš co. Hey, I need a raise. Normálně zůstaň zaděj, co já tam naběhnu na ran. A ty mě krej zezadu, já přilákám palbu na sebe. OK. No ty si říkáš o armo, jo, o náboje, ale žádný nedostaneš, no. Já vím, já už jsem to pochopil. To je jak v mulťáku, no. Ty oslovuješ hráče, že jo. Náklad, jak přijíždí bacha. Grenade! Co to kurva čum?
na nebe. Kámo, sundej toho plamenu metříka. Vyvíjte. Tak píčo. Musím se schovat. A mě to letí, píčo. Za artillery skurvená. To je ten hakl tam. Tady musíme být dát, vole. Bíč. Mám oběhnout boku. Nedal jsem mu jebu, ale... Nedondal jsem ho, kámo. Já nemám munici už do toho. Nemám do toho ani munici, takže to jsme pěkně v hajzlu, kámo. Čo, ten plamen mě dostřílí, kurva dal. Dost. Vydržel debil, já mu dal psi. Kurva, bože. Blast! Tady je čurák. Jo. Jde dole. Sedem na hakl, jdem do hajzlu. Ten hakl musíme sundat, ten není. Potřebuje. Tak mi řekl scout, trefil debilo. Jo, mám ho. Dobře, já ne. Čím, co mám za kver? To je ta světlice. Má jenom dva náboje, a to je, jo, je to světlice, flare. Je sračka. Jo, jsme měli zkusit, jestli by z toho nešli vyštípat, že bysme si vzali ten hack, jo. Mm-hmm. Třeba tady nějaký takový vozidlo ještě potkáme, ale spíš asi ne. Ale tak já jdu dopředu a ty mě kryzi zadu. Tam je kára červená, berem. I náboje. Já nemám skoro žádný náboje tam. Ne. Ty vole, tank. Ale tank určitě, ty vole. Už slyším Němce. Jsou Frantíci, ne? Němci, vole. Tam je za mnohem debel v brokovnici, pak. Hej. Tak kulo má to ještě něco. Pohoda na půdě. Spíš
vlézt do nižšího patra, ty pičo, mi to rozebralo půl baráku. A totálně mě to odkrylo, vole, z kopčáku. Jsou frantíci, pičo. Kopčáci, vole. Tam ti kopčáku nebojou. Ale jak se mi objevili v zádech, to by mě pak zajímalo, ty vole. Nebo jsou to francouzský skopčáci. Prosím, vole. Barák. Barák píči. Pičo, vole. 6 HPček. Ano. Musíme to obejít, víš co? Hej, vole, seber mě, seber mě. Musíme to obejít, víš co? Vcípl jsem, seber mě. Tak to jsi podstral zrovna tam, ne? Ty vole, tam je kůmet, vole. Tam je, za prvý tam je dělo, vole, nevím co, tak nevím proč jít sem vůbec les, vole. Tam nemám šanci tě oživit. Já zdrhal z baráku, já byl skoro mrtvej. Jsem běžel jak krysa. Nemusíš vládat. Já jsem se o tam teď nemohl dostat, víš co, ale děla jsem se zbavil. Ty vole, tak znova. My jsme dneska ještě ani jednou nedali žádnou z těch misí. Ty říkám, že na medium je to těžký, vole, když ty ani v medium neprojdeš single, vole. Jak neprojdu na medium single, když ho tam dávám? No, když jsi furt chcípal a pak jsem to hrál já. Jsem to nechal, co, jako můžu ti říct, že ten medium je fakt těžký tady, jo? To jsou normálně těžký mapy. Jo? To je pro 4 hráče. Já bych si to dal plně na easy, než si to pořádně naučíme na skillý medium. My jsme úplně oslové, vole. Teď ti to zase spadlo? OK, ne, já to schazuju. To zapnu, já zapnu znova na easy. Jo, protože za prvý nemáme ani vystřílený žádný pořádný zbraně, jo, vylepšení na nich a tak dále. No jo. Máš recht. Jo, když si prohlídneš ty zbraně, tak tam mají zamčený píčovin. A nemáme ani pořádný level, nemáme.